napojit. Pro ty, co nevíte, co se děje, tak v tuto tu chvíli koukáte na finále Shanghai Majoru. A proti sobě se utkávají týmy Liquid a Secret. Spoiler alert, aktuální stav je 1-1 a je to BO5. Takže oba... Je z toho BO3. Je z toho vlastně BO3, přesně tak. Takže předešlý dvě hry můžete ignorovat, jakoby neexistovaly, a vlastně jdem koukat na BO3. Ládě vám chtěl něco povědět, samozřejmě, já jsem řekl, že to nemá smysl, že on se pořád opakuje, tak teď mu teda dám na chvíli slovo. A on díky, já jsem se to rozmyslel, víš co, jsi řekl, že se opakuje, já jsem si uvědomil, že se opakuje, takže jakoby nebudu nic říkat. Prostě nebudu nic říkat. Neopakuj to, že jsem ti říkal, že se opakuješ. Máme asi 3 minuty, takže pokud chceš něco dodat, Ládě, tak teď je ideální možnost. Ne, dobře, ať se neopakujem, pojďme se pobavit o tom, co nás teoreticky může čekat v té další hře a v tom, nebo co by ty týmy třeba měly jakoby změnit k tomu, aby teďka došli k vítězství. Pojďme si prohodit ty role, protože minule jsme spekulovali o tom, co by měli dělat Liquidi, vzhledem k tomu, že Secreti vyhráli, teď když vyhráli naopak Liquidi, tak se pojďme třeba bavit o tom, jak by se měli adaptovat Secreti. Já jenom ještě předám slovo, tak zopakuju tu zajímavost, se kterou jsem souhlasil v tom, co teďka říkali jakoby na panelu na hlavním streamu, a sice, že Secret je rozhodně jeden z týmů, který na tenhle turnaj přijel dobře mechanicky a technicky vybavený a ukázali se jako jeden z týmů, který se dokáže nejlíp adaptovat. Takže otázka na tebe, jak myslíš, že by se měli adaptovat, jaký zkušenosti by měli si odníst z těch předchozích her a co by se ti líbilo, kdyby třeba napikovali teďka? Mně se hodně líbila ta poznámka, kterou měl Sinderen na panelu, když řekl, že vlastně tam trošičku nabourával tu myšlenku, jak postavili linky, že ve skutečnosti mohli jít agro trojlinku, což znamená, že by vlastně byli proti sobě Ursa, Winter Wyvern a Leon a proti jim Oracle, Tusk a Lycan. Jo, což dobře, tahle linka, kdyby se podělala na jednu nebo druhou stranu, tak je to totální tragédie, jo. Ale pravděpodobně by to dopadlo líp, než to dopadlo teď. A vzhledem k tomu, že oni tam vlastně i nabourali tu myšlenku, že sice bylo hezký, že Urza si farmila, ale Urza není jako hrdina, což my jsme teda mimochodem se tomu vůbec nevěnovali, tím, že my jsme NBA ho přehlíželi první 10 minut. Protože farmila, ale jako to je... Je pravda, že mě tohle to třeba problesklo hlavou, že tam byly akce, kdy jsem čekal, že se zapojí, a on místo toho jakoby farmil, jo? A oni tuhle myšlenku tam jakoby nabourali, řekli, no jako Ursa je fajn, když má itemy, ale nejsilnější je v tom prostě, když se zapojí do těch akcí a v těch akcích dostává bolest. To jsme bohužel v té minulé akci neviděli a proto si myslím, že by bylo úplně ideální, kdyby fakt do toho šli v té minulé hře a třeba to využijou i v této hře a možná se z toho poučí. A klidně prostě all in na tu agro trojlinku, který bych věřil mnohem víc než tím linkám, který měli minule. Mimochodem, tohle bylo hezky vidět právě ve hrách EG, když hrál Artizy toho Urzu, tak to byl zase jakoby Urza, který doslova chtěl být všude. A který byl jako až bláznivě agresivní občas. Ale tak já si myslím, že to je styl, kterým by se měl ten hrdina hrát, takže jim to jakoby sedlo. Zajímavou věc si nastínil a narazil na ní, a to sice agro trojlinky, protože to je věc, kterou nevím, kdy my jsme naposledy viděli, nevím, jestli vůbec ještě to někdo hraje, jo? A my jsme se už kdysi bavili o tom, proč třeba se to nehraje, ale já, abych zase nenudil jakoby těma opakujícíma se otázkama, jo? Jestli jako hrát nebo nehrát agro trojlinky. Mě spíš hlavně na tom zarazilo to, že ten tým se tak jakoby dobrovolně sám vzdal té jedné lajny, kde když poslali toho Darkseeda do lesa a odevzdali to. A otázka spíš je, jakoby, jestli opravdu tohle se vyplatí v nějakém scénáři. Já mám pocit, že v tom aktuálním metagameu, kde opravdu je to hodně o té laning fáze a o tom prostě vybudovat si ten silný základ do toho midgameu, kde většinou kulminujou ty line-upy, co se teď hrajou, tak jestli to jako není příliš velká oběť říct, hele, my pošleme jednou hrdinu do lesa a odevzdáme jednu tu linku kompletně. On není problém to, že odevzdáš tu linku, ale on je problém v tom, že ty dva supporti měli ve 4. minutě 3. level, jo? Normálně, kdybys tam zůstal, tak se ti musí věnovat, nemůžou odtahovat tolik ten les, musí tě abusovat a je to něco za něco, jo? Protože pravděpodobně ten Darkseed by tam... Zrovna v této situaci si myslím, že to bylo správný, protože Darkseer by přes štítky tam nic nenafarmil, protože ty by mu stejně rušil
V horším případě je ten Oracle jako takový, že by neměl ani levely, ani goldy a ve skutečnosti by je asi nespomalil tolik, aby to mělo nějaký smysl. Jo, že spíš to byla taková sázka na jistotu a řekl si, hele, oni než když půjdou push, tak já budu mít aspoň level 3 a když tak tam můžu ty štítky nějaký posílat a třeba ve dvou tak, aby mi je nemohl zrušit tím jedním Fortune's Endem, který je relativně jakoby mana consuming i mimochodem pro toho samotného orákla. No, ale ne, fakt si myslím, jakoby, že ta volba byla tady v tomto případě asi jako dobrá. Nemyslím si, že by na té lince tam jako něco vykouzlil, no, extra. Kdyby to byl jiný offlinkář, třeba Beast, tak by to možná vypadalo trošku jinak, ale v tomto případě si myslím, že ta volba byla správná. Tak hlavně... Já fakt... Nejsem si úplně jistý, proč vůbec přišel ten Darkseer. Ten Darkseer byl třetí pick a my jsme už v tu chvíli se bavili o tom, tam musí být nějaká myšlenka, tam musí být nějaký nápad. A potom jakoby největší kombo, co tam bylo, byla ta Winter Wyverna, což mimochodem v dnešní době už to není zas tak úžasný kombo, protože to nedává žádný damage, jo. To účko té Winter Wyverny prostě není už tak zajímavý a jako setup pro Urzu to prostě je nedostačující. A opravdu nevím, jestli tam prostě nebyly lepší hrdinové, no, ale tak asi zbytečný je to teďka nějak bešovat. Já z toho hlavně měl strach, protože jak jsem říkal, tak je tam ta nelichotivá statistika týmu Secret, protože evidentně z nějakého důvodu oni mají rádi Darkseera a hrajou ho poměrně často, jo, v tomhle tom peči je to jeden z jejich nejpikovanějších hrdinů. Tohle byla jeho 12. hra, akorát, že z těch 12 her on má 8 proher a 4 výhry, takže... Opravdu, jakoby, nevím, jestli není na čase, aby Team Secret nechal Darkseera bejt už. Tak Darkseer evidentně není hrdina pro každýho, uvidíme, jestli doloadujeme nebo ne. Oh, dobře, nevadí. Disconnected. To je taky jako jedna z možností, která se může stát, zvlášť když samozřejmě koukáte na Major v Šanghaji. Tam je to v poslední době velice oblíbený způsob, jak motivovat diváky k tomu, aby se připojili znovu. Takže máme přece zase další 3 minuty, ale víš, Ládě, ty jsi stěžoval, že nebudeš mít dostatek času na svůj monolog. Já myslím si, že jsme to ještě prodloužili víc, než si původně času potřeboval. Tak ty mě stejně strháš můj monolog dřív, než začne, takže jsem ztratil chuť monologovat. To by se byl špatný diktátor, Láďo, to by ses normálně nechal vypíčet hned u prvního davu. Věděl jsi, že puk má 6 končetin? Fun fact. Včetně ocasu? Takže má 5 těch? No, ne, ocasem jich má 7, no. Jo. Fakt? Takže on je to takový, co má 6 končetin? Nějaký hmyz? No, nic. Nic? Ne, Dané, na téhle planetě nechodí stvoření, které by mělo 6 končetin. A když ti přišiju 2? A teď... Teď exploduje náš chat. Oh my god, tyhle tebe ty koukám, oni neví, že tohle to zvíře má 6 končetin do píči. Tak třeba máme diváka, co má 2 penisy. No, technicky za to dobře, beru zpátky, protože samozřejmě pohlavní orgány se nepočítají jako končetiny, takže... A navíc Puk zase, i když on je bezpohlavní, takže jakoby... Puk je bezpohlavní? Ano, nemá pohlavní orgány. Takže bez pohledu. Ty jsi ho jako pitval nebo co? On se reprodukuje tím jiskřením. Jiskřením. Bany, já koukám už na bany a ty bany jsou dost rychlí. Možná je to tím, že ty tým už začali předtím a teď to jenom opakuju, nebo my doháníme to, co oni už udělali každopádně. A neopakuje se to samý, co jsme viděli, protože ku podivu zmizel Ursa Warrior a vyhodili ho Secreti, který ho hráli v té minulé hře, takže asi jim to nesedlo a rozhodli se, že ho nebudou hrát, ale nechtěli, aby ho hráli Liquidi. A pro nás to znamená, že se tam prokouše něco, co jsme předtím neviděli. Zatím to třeba vypadá na Furiona. No a zůstane ta Enčka tím pádem. Co oni banovali předtím? Taky, ale ta tam byla i předtím, ta Enčka. No předtím tam byl Furion místo Urzy a potom Enigma. Jo, Enigma, jasně. Takže jasně. Buď to Enigma nebo Furion pravděpodobně teď zmizí, ale to druhý si vezme tým Secret, jo? To znamená, že oni Secreti mají first pick a myslím si, že proto naschvál vyhodili tu Urzu, protože oni se chtějí dostat do toho scénáře, kde soupeř jednoho hrdinu vyhodí a druhého jim nechá.
Otázka je, jestli Secreti... Vím, že oni nehrajou tak často tu Enigmu, no, takže já si myslím, že oni stejně byli takticky donuceni k tomu, aby opravdu vyhodili Enigmu, kterou oni by nehráli. A teďka v případě, že se Secreti nevezmou toho Furiona, tak tam aspoň zůstane pro ně. Ale já předpokládám, že Secreti celou dobu tohle dělali jenom kvůli tomu, aby vzali toho Furiona, což se taky stalo. Takže teďka otázka je, co si vezmou Secreti. Mají tam svýho Vokera, mají tam svýho Taska, mají tam svýho Fénixe. Je toho tam jako hodně, je toho tam hodně. A nebo třeba oni hrajou toho Furiona taky často, takže třeba už mají připravený nějaký pseudo counter na toho Furiona. Jako například Vispu. Teď jsem ji chtěl zmínit a jo, je to zase hrdina, který má šanci nějakou, má nějakou globální prezenci a má šanci reagovat na toho Furiona. No ale Vispa je jeden z těch supportů, které, jak my jsme říkali, trpí na to, že on nemá moc co přinést do toho Masfightu jako takový, jo, což neříkám, že je špatný, jo, už jsme viděli v té minulý, že se dá vyhrát i s line-upem, který není Masfight oriented, což se podařilo týmu Liquid, takže Vispa je pořád samozřejmě silný hrdina, ale musí tam být přesně ten plán. Já jsem trošičku skeptický v poslední době, protože já myslím, že jsme to řešili nějak posledně, když jsme viděli Vispu, že když my, aspoň ty hry, co my jsme streamovali, tak tam se jí nikdy úplně moc jako nedařilo, respektive bylo tam pár jako hezkých příležitostí, ale nějak tam byl nevyužitý ten potenciál, buď že ten tým, co jí měl, tak musel být tak pasivní, že nevyužívali ani ten relocate, a nebo prostě se to nehodilo a neměli ho na co využít, protože ten pokud tým chodil v pěti. No. Nicméně Secreti teda si vzali Invokera i přesto, že proti ním bude stát ODčko, což je trošku, no již zase, proč bys tam Invokera chtěl nechávat. A vypadá na to, že Secreti zatím budou spíš ty, který pojedou na utilitu. Tak jako ten Invoker, zase no, on je to jako, dobře se to kloubí s Furionem, protože díky tomu Sunstrikeu máš takovou pseudoglobální prezenci a můžeš jakoby pomáhat při tom gangování. A je to silný midlař, kterého Secreti mají rádi, takže asi jsou ochotní i udělat to, že ho vezmou proti tomu ODčku, což většinou ty týmy se takhle pekou proti sobě, ty dva midlaře. A tak prostě hold vydali touhle s tou cestou. Ban Drouky, to je pochopitelný, jak jsem říkal, Secreti už párkrát ukázali Drouku na tomhle tom turnaji a bylo by to silný v té kombinaci s tím Furionem a s tím Vokerem, takže to samozřejmě je must have ban. Z druhé strany Secreti vyhazují Taska, o tom jsme se bavili, to je nejdominantnější support a jeden z nejúspěšnějších supportů týmu Liquid, takže proč ho tam nechat, když evidentně ho budou chtít. Tu Vispu já si furt myslím, že ji opravdu můžou využít defenzivně. Navíc by se to i dalo skloubit teoreticky s tou jejich gyrokopterou, kterou Liquidi mají rádi. Uvidíme, jestli se k tomu dostane, nebo jestli vezmou něco tradičnějšího, jako by byl Tiny, nebo Chaos je dobrý s Vispou, nebo teoreticky je tam Sven i pořád. Sven, no. A tyhle ty tři hrdiny jsem právě měl tak jako myšlenkovitě ve spojití. Oh, tohle je zajímavý pick, protože Liquidi vzali Leona a to je trošku dloubnutí do Secretů, který určitě po něm pošilhávali. A jestli měl být task jejich nejpopulárnější Liquidů, tak Leon je 100% Secretů. To je skoro autopick pro Secrety, jakmile tam je. Takže teď budou muset Secreti zalovit do toho malýho repertoáru supportu, který mají. A z toho malýho repertoáru je zůstal jen tam Venga, takže jakoby myslím si, že Venga bude jeden z těch supportů, který se objeví na straně Secretů. A je tam Wish Doctor pořád mimochodem taky. Jenomže já jsem fakt, když si to, jakoby asi některý z těch hrdinů se tam ukáže, ale oni nemají tolik hrdinů, co zahráli na tomhle turnaji na pozici supporta. Byla tam Vispa, Leon, ty oba zmizly, pak tam byla Enigma, ta je zabanovaná, a pak tam zůstává Venga Shaker a potom tam příležitostně se možná jednou objevil Witch Doctor, ale to je tak nějak celý, tyjo. Takže Secreti teďka podle mě trošku řešej tenhle ten problém, protože core hrdinové jsou tak nějak rozdaný a otázka je, co teďka strčit do ruky supportům. Tak uvidíme, co mají ještě Secreti připravené. Duma na offlinku pravděpodobně, OK, tyjo, tak Duma jsem neviděl ani, no, nepamatuju. Uvidíme. Já totiž nevím, jestli tohohle Duma si nevezme papy do lesa. OK, jako to by taky mohlo být, no. Oh, to, tyjo, normálně, kdybych teďka neviděl názvy těch týmů, tak mám pocit, že nahoře sledujeme tým
Secret a Dole Team Liquid, protože opravdu ty hrdinové, tak jak jsou teď napikovaný, tak si to úplně prohodili navzájem ty role. A hlavně zase, s tím setupem, co tam teďka je, tak si myslím, že Secreti musí ten poslední ban obětovat na tu gyrokoptéru. Normálně nic bych nenechával náhodě. A i přesto, že tam spousta jiných silných hrdinů k tý vyspě, tak bych s tím posledním banem zahodil tu gyrokoptéru. Jako asi bych s toho souhlasil, protože ty milície v tuhletu chvíli nebudou tolik trápit, zvlášť když máš Furiona, Invokera, Duma a Klinkse. Což prostě, zase to jsou hrdinové, kteří jsou schopni šaškovat ty milí hrdiny a proč to zbytečně jako riskovat. Uvidíme, co tam nakonec teda vyhodí, ale souhlasím s tím, že gyrokoptera by byl zajímavý ban na druhou stranu, když budeš mít gyrokoptéru, jo. A Vengu bych teď banoval na straně Liquidu. A ne, bojí se toho. A mě Witch Doctora, na Witch Doctora je taky dobrý ban, ale... Ale nebojí se toho, že ty hrdinové na straně Liquidu už jsou moc squishy? Vyspa, Leon, na případě, že to teda ještě doplní právě tou gyrokoptérou, tyjo, tak No tak musí doufat, že tady s Orečkem potahaj, no. To Orečko by jelo normálně tu kost, a, jak se tomu říká normálně. Atos. Rod of Atos a... A to je dobrý build za Orečko, začít tím Atosem. No, tak vidíš, tak jdou klasicky teda standardkou a old school asi ty jo, Vyspa. Asi měli i strach z toho, co ty jsi říkal, že byl by to zbytečně squishy hrdina. Navíc si myslím, že ta Giro by fakt trpěla na toho Dooma šíleně, protože Giro musí jet Blacking Bar, ten Blacking Bar ti je stejně k ničemu, když hraješ proti Doomovi, takže asi jakoby tohleto je rozumnější varianta. A zase Tiny, pokud ty hrdinové proti němu nebudou extra přefarmeny, nebudou mít plný inventáře, tak je schopný jich spoustu zabíjet v tom midgameu jenom na kombo a pár fláknutí, takže... Hlavně nezapomeň na svoje oblíbené krysaření, protože prostě jestli něco dokáže bořit strany jako v cukuletu, tak je to samozřejmě kombinace Tiny Vyspa. A tam fakt ti stačí, když se ti proninžuje nějaký nenápadný creepek do báze a během těch 12 vteřin oni se vypořádají třeba s veškou nebo popřípadě i s malejma raxama. Disruptor, to je samozřejmě částečně odpověď na tu vyspu. To je docela dobrý pick. Zároveň to je hrdina, který mrzí Tidehuntera, protože na Tidehunterovi asi nikdy neuvidíš Blacking Bar. Nedokážu si představit scénář, kdy Tidehunter koupí Blacking Bar a když ho dobře schováš do té ohrádky a do toho, tak si víceméně postaral o ten Ravage. To je třeba spolehlivý způsob, jak iniciovat na Tidehunter a mít jistotu, že se to nepodělá nějakým Krakenshellem a Ravagem. A nebo ho zapálíš. A nebo ho zapálíš, no. Já, no ve skutečnosti to... Secreti mají docela dost odpojí na toho Tide. Kdyby tohle měl být Quasfest Invoker, no což asi nebude, tak i ten samozřejmě podělává Tidehuntera, vzhledem tomu, že jeho mana pool není nějak úžasný, i když dobře, oni se jede vždycky z první na mana botu, takže on se s tím nějak popere. Dobrá, dobrá. Oh, smoke ze strany Secretu. Mám, který pick by si chtěl zahrát, přiznej se. Ty jo, no právě teď o tom normálně přemýšlím, jo, protože laboruju nad tím, kdo má v čem výhody a nevýhody, ty jo. A mám pocit, že trochu víc svázaný ruce budou mít Liquidi normálně, já bych asi radši hrál to, co mají Secreti. Já se v tuhle tu chvíli s tobou asi shodnu, protože Secreti mají takový nepříjemný pick a oni, teď když se podíváš už jenom to, že mají Furiona, Invokera a k tomu mají toho Klinksa, tak oni budou nucený ty supporti se držet pořád nějakýho tučného týpka. Jinak se utrhnou na maličkou chvíli a tyhle ty tři se s ním poperou, respektive se s ním popere Klinks pravděpodobně solo. A kdyby to jo smrdilo, tak to pojistí Sunstrike anebo účko od toho Furiona, popřípadě tam na porti a pomůže. Takže tahle ta prezence globální, těchto těch dvou minimálně, ještě v kombinaci s tím Klinksem, bude hrozně pozičně nepříjemná pro Liquidy. Dobře, můžeš oponovat tím, že dobře, ale Liquidi mají vyspu a můžou relocatout. No a ten relocate je extrémně pomalej oproti tomuhle a samozřejmě ještě vidět na mapě, takže dobře, může to být odpověď, ale pro mě je taky mnohem schudnější spíš ten pick, co má Secret. A když si teď měl vsadit, jakoby kdo tuhle tu hru bude mít pohodlnější, tak bych taky řekl, že právě Radianti čili Secreti. Jo, hlavně opravdu na mě to úplně působí dojmem, že Secreti mají volnější ruce v tom, co můžou dělat a můžou si dovolit, jo. Ty hrdinové jsou hrozně individuálně založený, můžou si roamovat po mapě a
jednotlivě se dávat dohromady v libovolných kombinacích a furt tam budou mít ten kill potenciál, zatímco na straně Secretů a ty kombinace těch hrdinů jsou hrozně předvědatelný, jo? Jakmile ti zmizne jeden hrdina z té linky, tak ty víš, na kterých linkách se může objevit, aby něco zabil, anebo ve spolupráci s kterýma hrdinama on bude schopný tě zabít, takže ten pick, co mají z Liquidi v tuhle chvíli, tak mi přijde hrozně čitelný. Ale pozor, Pai by mohl být v problémech, ne, oni jenom trošičku postraší, jelikož ty nemá to, takže z toho nic nebude. Na prvním levelu toho moc nemůžu udělat. Pojďme se podívat na ty linky, jak se nám tady krystalizují, protože to jsou takový pseudo dvojlinky, Liquidi už si tady stakujou. Jo. Jo, on si odtah, já jsem si toho nevšiml, tyjo, přes ten TOS, já jsem si říkal, proč má na jedničce TOS. On si odtáhl na ten velký spot tajný, aby narušil ten lane control. Teď tam přichází teda, jak Disruptor se tam byl podívat, taky ten Invoker. Ten Invoker je obklíčený čtyřma hrdinama, já si myslím, že z toho nevyběhne. Tide má teda jenom Anchor Smash a nemá Gash, takže... Ale Kuroki možná bude fíbíčko, protože už tam napurtil, společně ještě studujeme jeden hit. Jo, oni to stihnou, hlavně toho Vokera v životě nedoběhnou, takže Voker to sice stojí čas, ale myslím si, že to nemusí... Secrety mrzet, odnesli si fíbíčko a zároveň teda vyfarmili ten les. Pojďme se teda v rychlosti podívat ještě na ty linky. Na těžký, Tidehunter za Liquidy, proti němu na solo Klings, Tide teda nechtěli riskovat middle a šel do lesa už farmit vlastně ten velký spot. Na midu jsou to takový dvojlinky proti... ten kurýr, ono zabije! Kecáš! Pai sice za to zaplatí životem pravděpodobně, ale ten kurýr za to jednoznačně stál. Ještě Mizery naportil na vyspu, ne, s tou už se brát nebude. Aby jsme se vrátili k těm pseudo dvojlinkám, Invoker s Disruptorem proti vyspě s Tainem. Mizery a Nature's Furion, ten teda byl na těžký, ale vypadá to, že on spíše tak na půl lese, na těžký je v tuhle tu chvíli Papi s Doomem a proti němu teda dvojlinka ODčko Leon. Ty ale tak tohle byla velká chyba zase s tou čekou na midu. To je zase tisícovka pro Team Secret, jen tak pro nic za nic, ty. Tiny pokračuje teda v tom, že odtahuje z té midlové linky do lesa. Což je super annoying pro toho Invokera a on vyplňuje teď ty volné chvíle tím, že sám chodí farmy do lesa. Ale je to určitě zajímavý potenciál. Já nevím, jestli jsi o tom mimochodem věděl, ale neřeknu ti přesně, jak funguje to pravidlo o tom cointosu, ale ty týmy spolu cointosujou o tom, kdo bude mít first pick, popřípadě si vybere stranu. A většina týmů na tomhle turnaji preferuje vybírat si stranu a vzít si vždycky diary. To znamená, že většinou ten, kdo vyhraje ten coin flip, tak si vezme diary. Znamená, že tohle je jeden z důvodů, proč třeba Liquidi preferují. No tak dire mají pořád lepší les, no. Jo, jo tak mají lepší les, pořád sporadicky mají roše na své straně. Jako jo, já tohle to všechno chápu, beru to. Zas na druhou stranu ten first pick může být strategická výhoda, protože jak jsem říkal, já mám pocit, že z tohohle z toho picku vyšli offous líp Secreti a získali to, co víceméně chtěli, protože opravdu systematickým banováním a pikováním přinutili soupeře, aby vyházel to, co musel a oni dostali to, co chtěli. Jakoby i kdyby teď Secreti prohráli, na midlu rozjeli Invokera, připojila se vyspa na toho Tinyho, nestihnul ten TOS navázat s tím stunem, takže kombíčko nevyšlo, teď tam navíc doletěl ten Furion a oni se budou prát, i tam vrácení od Disruptora vrátil teda tu vyspu a ne toho Tinyho, vyspa tam zůstane chycená v ohrádce, ale slinkne se s Tiny, moc pěkná synchronizace od kluků z týmu Liquid. Matubaman tam nenechal svého kémika modrou loužičku. Tak já se koukej, kde až umřel, tyjo. Dobře, Papi za to zaplatí životem. On tam diveoval totiž toho Tida, s tím si poradil. A koukej, ještě, hej, nevyhodí? Nevyhodí nic, to přestal hrát, ty on je úplně, tohle bych od Papiho nečekal normálně. No já taky ne, tak tohle bylo pro mě velký překvapení, to mohl ještě načinovat se Sunstrikem, ty. To byl mý big play. No nevadí, příště třeba. Je to tak. Já jsem tady zůstal, vydeš chvíli, já si musím upravit. Já jsem zvědavej, jestli, co jako za prvý, jaký bude item build tohohle Klingse a kdy se začne zapojovat, protože
Mně přišla hrozná škoda, kdyby fakt seděl jenom na té lince a farmil, vzhledem k tomu, že máš fakt podporu toho Furiona, máš podporu toho Invokera. Na druhou stranu, když samozřejmě začneš rozebírat ty akce a nedej bože se nebudou úplně dařit, tak je to trošku problém, protože ty přicházíš o tu farmu, nezískáváš killy. A vzhledem k tomu, že tohle by mělo být hlavní keríčko teda pro secrety, tak je otázka, jestli tohle to budou chtít vůbec riskovat. Tak hlavně v téhle hře hraje Envy podobného hrdinu jako v té minulý, alespoň jakoby stylem té hry. A já doufám, že týhle z té hře Envy... teďka vzal dole runu těsně... A pozor na midu, Tiny sežral pořádný karbanát, tak ještě Papi tam přichází a pojistí, ví teda jen tak, tak utíká pryč. Ale on se doléčí, takže v pohodě. Mezitím dost těsně teda přežil ten Leon, který portil od spodní runy. No a já jsem chtěl doříct, že v téhle hře právě doufám pro Team Secret, že se jim podaří rychlejc a líp zapojit toho Bouna než tým minulý toho Miloše, no. Zase na druhou stranu, když se podíváš na Liquid, jak jim tam free farmí Fata, jo? A já nevím, jestli tyhle ty hrdinové jsou úplně srovnatelný, protože teď musím zase říct, že pro mě má jakoby zajímavější hodnotu v early a mid gameu spíš ten Klings oproti tomu ODčku, no, ale jako třeba se pletu, protože no ježiš, on má taky vysoký level, dobře, no ale i tak si myslím, že ten Klings bude mnohem útočnější a mít větší potenciál, hlavně vzhledem tomu, že to jeho účko je prostě nafukovací, doslova. Na middle teďka portí mimochodem Doom. Bude tam vrácení na tu vyspu a je tam i Furion, tohle je přečíslení 4-2. Oni ještě chytnou rozpravu tu Tinyho, ten se vykousne a utíká dál za věž. Nakonec jenom smrt jednoho supporta, ale Secreti evidentně chtěli tenhle ten kill. Já to se mi líbí, jako takhle agresivní Furion, to mě fakt baví. Si Mizery se snaží být de facto prostě všude, kde vidí nějaký potenciál, tak tam jede. A i za cenu, že jako nic nezabije, jo, ale udělá prostor právě tomu Invokerovi. Po případě pomůže dole s pushem, takže... Tak od toho má ty zkušenosti, otázka je, jestli tam bylo potřeba třeba portil ten Doom, který nepřispěje za stolik. A já si myslím, že to byla spíš jako pojistka, kdyby začal portit ještě někdo od Liquidu, tak aby to mohli se ještě prát dál, no. A i jemu se hodí nějaký zkušenosti. Papi potřebuje 330 zkušeností do šestky. A v tu chvíli už by měl být každý kill relativně zaručený s tím Doomem. Jak jsou na tom uflinkáři vůbec? Já jsem je nějak nesledoval v této hře. Tidehunter nevypadá, že by si stěžoval. 9. minuta, on má 6. level, Arkán botu hotovou. A Talon teda. Na druhé straně se střídá ten Doom s tím Furionem. No, ale Tide si možná stěžovat dole bude. Vypěl Envy a ten mimochodem tam je Sentry Varda, vrácení sice na jednoho z těch hrdinů, ale ty zbylí dva tam zůstanou. Envy je bez many. 20 životů mu zbývalo k tomu, aby umřel a teď tam bude muset chvilku kličkovat. On si teda popne ten Solar Ring a odportí pryč. No ale Revič je pryč, takže oni jsou zase spokojení s touhletou akcí, tohle můžou zopakovat hned, jak se Envy dole doma vyléčí a nebo může jít na jakoukoliv jinou linku. A mimochodem tohle to vypadá, že by to měl být ten build na Solar Crest. Ona si začne... Medailon nás... už má jako rozjetej. Jo, ale jakože pojede ten, jak se tomu říká... Dezolátor. Tak se tomu říká nahoře, Doom na Leona. Leon zapálený, ten kličkuje před Sunstrikem, což sice se mu povede, ale stejně utíct do Doomu se nedá. Once you are doomed, you are doomed. Teďka na vrchu popušuje Furion, ta věžka má dost málo, takže kdyby Secreti chtěli, tak ještě můžou zbořit tu věž a to jsou další příjemné peníze pro ně. A Envy našel DDčko a našel i pana Roshana, že už mu buší na vrátka. Roshan samozřejmě teda dveře nemá, takže se tam dostal relativně jednoduše. Mizery naportil, vyvolal stromečky, ale kdo pak přichází se podívat, co pak pan Tidehunter? Ne, a oni si tam hodili sentrinu akorát, oni ho viděli samozřejmě tou obsou, takže věděli, že se blíží a připravili se na něj, tohle bylo dost rychlý teda. Takže pan Tidehunter akorát informoval svůj tým o tom, že tam probíhá nějaká taková kulišárna. Teď Tiny nakoukne, kolik Rošovec bylo, 3000 životů není moc, ale
nemůže se o něj teďka nikdo prát, alespoň ne ve chvíli, kdy se tam takhle potkávají oba týmy. Walker se připojil do té akce, ale on nemá moc many, takže kromě toho cold snapu na ODčko toho zas tak moc nevyhodí. Liquidi jsou tam ve čtyřech, zatímco Secreti tam byli ve třech. Na cestě byl teda Doom, ale zatím je daleko. A tyjo, nakonec vypadá, že se oba týmy rozejdou. Envy vypadá, že to prostě nechce nechat jen tak. Envy je dráždí, škoda, že nemají Liquidi Vision na ten cliff, protože mohli devardnout tu obsu, co tam zůstala. Ale vrací se tam Leon, možná, že on jednou sebe má, možná, že si ji tam hodí, aby to zkusil devardnout. Poctivě to ale hlídají Liquidi, nestějí se rozeběhnout, nabíhají tam pořád dokola, protože ví, že v invizu není těžký pro toho Bouna se tam vrátit. Teď už ho samozřejmě, on teďka je v lese, takže teď ho nezahlídnou, ale vzhledem k tomu, že Roshan už je zase na půlce, jak už nepředpokládají, že se tam někdo bude vracet. Tak hlavně oni měli DDčko, to byl ten důvod, proč tam nakonec šli, teď už je DDčko pryč, neříkám, že se tam nemůžou vrátit, ale bylo by to dlouhý. Pojďme se podívat teda na aktuální stav grafu. 12. minuta 6 k 2 je prospěch týmu Secret, co se Goldu týče. A na vršní lince chytli Furiona, už je tam i Relocate s kterýma vyspou. Využitej perfektně. A je to zajímavý kill, ten Furion má bej, si myslím, pořád na pozici třetího kóru. A kolik si z toho umřel? Teda? 731 goldů, proč ne? Ještě v rychlosti jenom těm grafům, 4000 teda ve prospěch týmu Secret, co se zkušeností týče, tam je to nějakých 15 stovek. Takže pohodlněji se dýchá v tuto tu chvíli určitě právě Secretům. Mizery jsem překvapený, jak se má dobře. To není vůbec špatně rozjetý Furion. Pochválíš mu ho, jo? Pochválím mu ho, no. Tak jo, on... Nevím, se podařilo zatím zbořit dvě věžky, on byl navíc ještě u třech killů, jeden z toho si dal. Nemá ani málo lázitů ve skutečnosti, takže... Na to, že oni se tak střídají s tím papím na té offlince, já si nejsem jistý, kdo tam strávil jí času, ale předpokládal bych, že pomohlo asi papy. Teď naopak, Secret nějakým zvláštním způsobem se zhlukují ve svém lese. A kolem midlový linky, nevím, jestli plánují smoke nějaký. Jinak mi nedává smysl, proč by se na takhle zdržovali, nebo možná, že chtěli počkat, jestli soupeř něco neskusí Ninewokera, protože taky některý ty hrdinové nebyly vidět. A nebo zase dělají nějaký setup, protože už jednou se jim povedlo získat ten snadný kill na midlu díky tomu vrácení Disruptora a ohrádce. Já to chtěli zkusit znova. Nic z toho nebude, takže akorát ztracený čas zatím pro Team Secret, ale oni si nestěžují, oni farmí dost. Dobře. Právě, oni nahoře papy by mohl zapálit pana Leona! Zapálení tam je, ten další relocate, teďka to vypadá, že oni budou pro Dooma, zároveň tam je defenzivní schování, nebo ofenzivní, když se tak vezme, na Bone Fletchera. A teď se tam přiletěl Furion, který... Ta vyspa se ještě vrátila zpátky, takže teďka tam umře na to ten Furion, 4 mrtví, vyspa se vyhla tomu Sunstrikeu a tohle rychle vzalo katastrofický scénář pro Secrety, já asi ani nejsem jistý, jestli se vyplatí tam portit do takovýhle akce s Furionem, aby si zabil vyspu, ta vyspa už je na tom dost mizerně a ta popravdě není tvůj prioritní problém, on tam vletěl mezi hrdiny, který potřebují goldy, aby zabil vyspu, to se mu nakonec nepodařilo a ještě tam umřel. A já si myslím, že spíš neodhadli jenom tu situaci a věřili, že z toho vykouzlí trošku víc, protože papi nestihl ani vyhodit Doom. To účko nebylo úplně šťastný od toho Disruptora, sice ze začátku jako to vypadalo dobře, ale ta ohrádka už se s tím úplně neoverlapla, takže za stolik damage to tam nedalo a kdyby to bylo pozičně jenom o trošičku lepší, tak věřím tomu, že Secreti by byli ti, kteří by zaplesali. Ne, jako bylo to těsný, tam oba dva ty hrdinové vyspa a ještě nevím, kdo byl ten druhý, měli fakt hodně na mále, ty utěkli s málem. Jinak, mimochodem, naše predikce se naplnily a když jsme se bavili při tom pikování o tom, že oni budou potřebovat zatlustit některé ty hrdiny,
Liquidi teď myslím. O, na midlu vydrž chvilku, Sunstrike bude vrácený na Tinnyho. A ten bohužel nedostane ten tether včas a s tím relocatem. Takže bohužel to vypadá, že umře i ta vyspa, kterou čeká krutý osud. Ona se pokusila ještě o deny, to bylo sympatický, nevyšlo to. Tether s Mekem od toho Tidehuntera, bohužel to nevyšlo. No, prostě málo tukový vrstvy, nestačilo ale k tomu, aby ubránila dostatek damage. Já jsem nedořekl tu myšlenku, oni mají mimochodem Rotov Atos na tom ODčku a mají Meka na tom Tidehunterovi, takže opravdu tlustěj ty core hrdiny, který by se měly stavit dopředu. A Fata dole ještě v problémech. A připravou se, je tam za ním Tidehunter s Ravagem, ale vypadá to, že tuhle akci odsoudili Liquidi a myslím si, že by byla příliš velká pošetilost snažit se obětovat svůj nejcennější spell na to, abych zachránil hrdinu, kterého víceméně zachránit nešlo. Takže, Mind Control pokračuje v tom úspěšném mobování. On se má velice, velice dobře, teď má ještě připraveny nějaký stacky Ancientů a až je do farmí, tak buď může rovnou chystat Deku, nebo si může teoreticky koupit Guardian Greavesy. Pokud by to uznal za vhodný. Ty otázka je, komu tenhle ten stav vyhovuje víc? Jako zatím ne, zatím farmějí Secretě mnohem víc, jo. Oni nejsou tak těžkopádní v tom farmení, rychleji se přesouvají po mapě, mají hrdiny, co jsou v tom efektivnější, takže si myslím, že pasivní hra si Secretům zatím nevadí, hlavně jak jsem říkal, jo, oni můžou chvilku Liquidy jakoby tahat za nos, že jsou pasivní a farmí a ve chvíli, kdy Liquidy si uvědomí, že ztrácejí tu farming war a začnou se rozdělovat, tak toho okamžitě ten Furion a Bone využijou. Jo jo, je Bone už hledá svůj target, má připravený jak medailon, tak dezolátor. O, vyspa, tak ta by byla úplně pohodlná. To si myslím, že ten Tiny nestihne ani zareagovat na tohleto. Neměl by, no, by měly být tři rány. Jako vyspa má hlavně dva armory, rozumíš? Ona prostě... Jo, on není nažraný, on není nažranej. Na dvě rány jí má. Jako nažraný nemusíš být, navíc tam vrátili toho Tinyho, tak tohle je ideálka pro Secrety. Oni sebrali to kombíčko celý. On fakt díky tomu, protože kolik dá medailon? 7 a dezolátor dává taky 7. To znamená, že ta vyspa má minus 12 armoru. Minus 12 armoru je 40% damage navíc. Wofus víc, 45% damage navíc. Což je prostě moc. Kdybychom to chtěli kvantifikovat, tak jak jsi řekl, je to moc, což znamená, že to není málo. Díky, já jsem taky rád, že mě vždycky podpoříš, Dané. Tak musíme být precizní a musíme to samozřejmě vždycky uvést na prvou míru. Já tě mám rád, proto bych s nikým jiným nestreamoval než s tobou, protože tyhle ty náročný myšlenkový pochody, to můžeme dát dohromady jenom my dva. Tak to je jasný, kdyby jsme měli pár dementů. A proto jsme, přesně tak, proto jsme založili Unii dementů. My jsme vám řekli, jak se můžete připojit, ale nevíme jak. No, tohle je trade teda té jedničky za té dvojku, takže opět Secreti jsou ty, kteří mají úsměv na tváři o něco širší než tým Liquid. Díky. Skáčou díky. Mě trošičku zajímá spíš, co se stane, až se tyhle ty týmy fakt potkají 5v5, protože díky tomu Ravage a díky účku od ODčka já věřím tomu, že by to měli mít Liquidi trošičku zajímavější, ale to je jenom v tom případě, že nebudou, já nevím, zaostávat o 15 000 goldu, jo, v tu chvíli už to nebude dělat vůbec nic ty jejich spely. No, takže já bych očekával, že Liquidi se budou teď mobilizovat a budou se chtít prát v pěti, tyjo, protože... Ale myslím, že Secreti nebudou chtít a zatím Secreti jsou ty, co vytvářejí větší nátlak na té mapě, takže... Jako já souhlasím se vším, co jsi řekl, ale Liquidi musí vymyslet způsob, jak přinutit Secreti, aby se prali 5v5. No, buď půjdeš kontestovat Roshana, OK, to není úplně ideální teda vůči Disruptorovi, anebo prostě půjdeš obírat té jedničkový věšky aspoň. Protože koukej, tyjo, ten Klink si najde takhle nenápadný dva targety a v tu chvíli tam má Furiona, v tu chvíli tam má Sunstrike, no a to je hrozně moc damage, který tam máš navíc a i kdyby to vytradovali třeba dva za jednoho, tak je to pořád jako tragédie pro Liquidy.
Teďka se možná schyluje k nějaký potyčce v lese, ne? Týmy se rozeběhly zase, ale je tam smuk ze strany Secretů, tak ještě chvilku vydržme, protože možná, že z toho něco bude. Ty Disruptor ještě pracuje rovno na Aghanimu, aby to bylo zajímavější. Takže jestli se tam objeví nějaký BKB, tak to bude vypnutý. To je nejsilnější tam, co teďka můžou Secreti postavit. Tak většinou očekává, že udělá nějaký jako klasický support, ať je to Forska, nebo ať je to Glimmering Cape, ale Secreti jdou rovnou teda o Envy. Koukej na to, co dělá s tou věžkou Envy. Jak jsem řekl, to je... Když ztrác armoru, nebo už má... Nemá. Má Solar Crest, ale nemá k němu daleko, kdyby chtěl, tak ho může koupit. Je zajímavý, jak ten Roshan jako takovej zatím zmizel z hledáčku obou těch týmů. Jestli tak si oni mají oba potenciál na tu counter iniciaci, že někdo si to nechce asi troufnout zalíst do toho pitu. Dýka připravená na midu, budou zkoušet? Oni to rozjedou, rozjeli Duma, který je zrovna tučný a ten okamžitě zapál na oplátku Krocena. Tam běží ten Tidehunter. A ten jako jediný na straně Liquidu nemá dýku, jinak jak ten Tiny, tak to ODčko mají svoje dýky připravený. Hlavně tady tam farmil ty Ancienty, z kterých právě ta dýka měla být koupená, takže pokud teďka mu nechají čas a nechají ho dofarmit ty Ancienty, tak z toho bude mít dýku. Ne, on si jede Griefsem. Jede Griefsem? Jo, už mu jedou. Koupil. No, dobře no, tak I guess that's what they want. Teď jim dojedou Griefs, aby se rovnou poply a Secreti se snaží zareagovat, podívej, oni tam běží, oni vypadají, že by se chtěli prát, ale teď už si uvědomili, že tam jdou příliš pozdě, takže se na to vykašlali. Rozpadá a to znamená Aegis pro ODčko, který je jinak bez many, nemi potřeba, aby teďka poprocovala aura, tohle je takový typický Belaje ODčko, který furt brečí, že mu neprocuje aura a jak jsem to řekl, tak si Fata doplnil manu doplna. Takže to není typický Belaje ODčko, protože to by teď už bylo bez many. Přesně tak, jsem rád, že se napravil tu křivdu. OK, 23. minuta, pojďme se podívat na grafy a pořád Secreti pracujou na té výhodě, kterou si vystavili ze začátku. Byl tam mírný spike někdy kolem nějaký 13. minuty, ale zase se vrátili zpátky do svých starých kolejí, 10 000 goldů navíc ve prospěch teda týmu Secret. Co se zkušeností týče, jak tam jsou to 3 000, tam to zase tak dramatický je, není, ale to, co je tam teď nejzajímavější, nejsou už tuto tu chvíli ty zkušenosti, ale fakt ty itemy jako takový, protože ODčko jako takový by ještě zasloužil nějaký větší item, aby to bylo trošičku zajímavější. On tam hlavně se potřebuje nějak nastakovat a obávám se, že přes toho Duma to nebude úplně možný. Stejně tak Tiny, ten nemá itemy, neměl by už mít Agany? Jo, má ho, dobrý. Tiny? Já jsem si říkal, že by toho měl nějak málo, on to má všechno v kurýrovi, on chce být nenápadný a tady nás prostě tahá za nos, já mu to tentokrát odpustím. Nicméně je připravený. Víš co, další item na Tainem by měl být teďka Kiraz a to bude trošičku problém pro hrdinu jako je Boone Fletcher. Jo, problém by mohl mít dole Disruptor. To je hezká ohrádka s ultinou, chytlat všechny tři ty hrdiny, to vrácení. Teda vrácení na ODčko, který to stihlo oběhnout a možná, že ho stihne ještě schovat. To tohle? Co ten Leon předvedl? Já to neviděl. Hej, ten Leon běžel do Sunstrikeu, který ho měl zabít. A normálně na poslední chvíli se zastavil, chvilku běhal na místě, počkal, až ten Sunstrike práskne a pak běžel dál. Co pak Sentryna ti ukáže, kam padá Sunstrike, tyjo? Co ten týpek používá z Huxy, tyjo? Když si Jerax, tak jo, jinak ne samozřejmě. Oh my god. Já jako chápu, že to byla ptákovina, jo, nebo takhle ptákovina, jeho by to stálo život, takže pro toho jednoho hráče to ptákovina nebyla, ale... Nerozumím tomu, tyjo, co to bylo za sick spider senses teďka. Tak on ho možná někdo varoval z teammateu, že viděl, že něco hází Voukem. Jo, maybe. Asi jediný, co mě napadá. Maybe. Byla by ti teď řekl, že jsi dement. Tak to vám řekne stejně, že jo.
No, na midlu by si měl dát pozor Krocan, protože on má sice Aegis, ale někdo dostane Duma dřív nebo později. O, vrácení na vyspu, zůstal tam ten sám, ten umřel. Umřelo tam i to ODčko a tahle akce se rychle obrací v neprospěch týmu Liquid, který tam teďka, obávám se, odevzdá více do těch hrdinů. Já hlavně on nepoužil. Já nerozumím vůbec iniciaci téhlecí akce, to byla jedna z nejhloupějších věcí, co jsem viděl normálně. Obzvlášť po tom, co chválím Liquidy, jak hrajou precizně a fenomenální dotu, tyjo, tak udělají něco takhle zvláštního. No, tak jim narostly trošku bolsy, ale... Čistí pro ně teda přežilo to ODčko, to by byla úplná katastrofa. No, ale přišlo do Aegis, víš co, ta akce byla fakt úplně zbytečná, jako. A oni ani Liquidi nejsou v té pozici, že by bylo vyloženě nucený do těchto akcích ještě. Quince teda má BK, bo my jsme to asi, nebo já jsem to nezmínil minimálně, pouknul v této akci, už je devítkový tím pádem. Mně nemá ani to díku na tom Tideově, tak ať prostě neinicuju, ať chvíli farmu. Oj, nahoře. Stihne odportit, pohoda. Fata viděla, že se tam něco kuje. Já jako nechci spochybňovat taktické rozhodnutí ani jednoho z těch týmů, ale já mám pocit, že ta díka na tom Tideovi by jim pomohla mnohem víc teďka. Já jsem taky trošku skeptický z toho, že byly ty Guardian Greavesy teď dodělaný, protože kdyby to nechal fakt jenom rozložený a udělal místo toho díku, tak bych taky věřil tomu, že to bude zajímavější a ty Guardian Greavesy by mohl dodělat později. Čiže on tam nemá nic, co by si vložený těma Greavesama chtěl rušit. Dobře, je to zajímavý případ, že ty se dostaneš po těch 20% na HP, takže třeba jako na Doom, tyjo, ale Doom ti to vyruší, jestli se nepletu, když jsi po 20 na hora boost health, no skoro no, jako pomůže ti značně. On může přeci... Mně by se líbilo, kdyby udělal to samý, co v minulý hře udělal v Šeškovi oči. Kdo to hrál v minulý hře? Misery. A to znamená, že by třeba ani nedodělal ty Guardian Greavesy, že by udělal pípu, která ještě furt by se dala využít i tady. A potom v budoucnu by z toho jednou třeba byl Octarine. No, teď už je zbytečný to řešit, protože už mají koupený Guardian Greavesy, takže je musí využít. On ještě navíc přikoupil Gem, Tidehunter, takže ta díka není nikde poblíž. A neblíží se ani. Teďka mimochodem probíhá pod Vardou, který si všimli, takže k tý se pak někdo musí vrátit a denajnout. Oh, Misery, tak tahle ta díka byla hodně nešťastná. Tak tohle je přesně používání díky do klifu. Takhle to občas dopadne. Jo. Je, dobrý. A to bylo 1200, tyjo, tak to myslíš je si, že? Dobrý. Na jedné straně jsem měl pocit, že Liquidi by potřebovali díku, na druhé straně si nejsem jistý, jestli Secreti potřebovali tu díku na tom Furionovi. Ale zase. Já jsem ten, co sedí doma, jenom to komentuje, oni jsou ti, co vyhrajou buď milion, nebo aspoň půl milionu korun, takže... Dolarů. Dolarů, no. Korun. Že to nebudu pochybňovat. On farmí nebezpečně blízko soupeři. On si to možná neuvědomuje, ale za tím klifem teďka proběhly 4 hrdinové. A tak on toho přes tuhle přelubu moc nevidí, takže... Piny tam teďka zkusí dát kombičko. Ne. Zrušenej port, ale vykreslili tu T1-čkovou věž. Na kterou... Červený dildo, to je strašný. Na kterou samozřejmě nefunguje backdoor protekce. To je taky něco, s čím David určitě plně souhlasí. Tak David má všeobecně problémy s krysařením, no. On radši totiž chová červy. On nerozumí tý profesionální dotě, no. Je to tak, no. To je důvod, proč on v tom málem byl dost dobrý a nakonec v tom byl úplně nejhorší, protože on se prostě nesmířil s faktem, že musí krysit, jo. Ne, on už se to na... Ku podivu, on už se to naučil, to a dost se v tom vyžívá občas. O, nahoře, Misery bude ještě se zkoušet, možná nějaký vráceníčko, že by tam přišlo. Paj, tyjo, ten je rozjetej na to si Raptorovi, ale nedošáhne ani na nic, takže... On sice, tyjo... On se ani za těch posledních 10 minut nepřiblížil vůbec tomu Aghanimu, Paj, mimochodem.
A tak jako dobře, on no, asi úplně nepospíchá. Tak jo. on je hlavně, on hraje v line-upu, kde jsou 4 core hrdinové a tam opravdu tomu supportovi toho moc jako nezbyde, prostě na utrácení. Ten Doom, to je absolutní nezájem, že jo, ten si prostě kupuje svoje itemy a píchá. Nic nemá, jako co dělám, dělá teď? Meka nebo to bude něco jinýho? Já bych se nedělal, kdyby on teďka ještě koupil díku, a ještě to už by asi utratil ty goldy, ale tak jako nepřekoupil. Ne, on bude dělat ten Aghanim, ne? No tak má Buckler, tyjo, tak říkej, že třeba myslel, že bude dělat Meka, a pak si to rozmyslel, tak si nechal Buckler kvůli armoru. Tak jako Buckler je pořád poměrně laciný item, který ti dá staty, který potřebuje ten Doom, tak že jo? Tak třeba bude dělat Mekanim. Ale pozor, dole by mohla dojít nějaký potyčce, už se tam připravuje Tidehunter! Já jsem teďka nesledoval, už je tam relocate od té vyspy s tím Tinnym. Zase umírá první Krocen, ale umřel i ten Bonefletcher a Tinny teďka na chvilku rozdělený od té vyspy, to je mrzutý vyspa, potřebuje 2 vteřiny na to, aby utekla z toho fightu, mezi tím, co zbytek jejího týmu pokračuje v těch jatkách, co jsou rozjetý. Furion málem si zachránil život, teď je tam zpátky Vukr, tohle je pěkná vola, tohle by mělo znamenat konec obou těch hrdinů, ještě karbanátek na hlavu tomu Tinnymu, takže nestihne dorazit toho Dooma, nakonec Secretům se podařilo tohleto vyválčit, ale musím říct teda, že to byla až překvapivě krvavá bitva. Měl jsem tam gem? Trach i o Secret, ten gem tam leží, ale Dané, tyhle dva týmy evidentně na tohle to píchají úplně. Já jsem zatím neviděl akci, kde by padnul na zem gem a někdo by ho sebral. Ten kurýr! Ježiši, okay. Si děláš srandu, tyjo. Kolik kurýrů umřelo vůbec za posledních, tyjo, okay. 5 her? Teď už někomu došlo, že mají pravděpodobně Vardu v bázi, takže Leon kupuje Vardy a jde to devardnout. Ale na to už je pozdě, no, sorry kluci. A navíc teďka, vzhledem k tomu, že nemají toho kryje, tak ani nemůžou zkontrolovat ten gem, co tam zůstal ležet. A na ten ani jeden tým si ho nevšimnul, takže někdo bude příjemně překvapený za 5 minut, až poběží po lese. A co si budeme povídat, ta pravděpodobnost je větší, že tam proběhne Bonefletcher nebo Furion s Doomem. Vypadá to tak, no. Takže to by mělo být game pro Secrety. Jak ta akce vůbec skončila? Já jsem nestihnul se podívat na rekapitulaci, ale kašla. Disruptor si ho nevšimnul? Nevšimnul. Disruptor poctivě hází. Špeky ho nezajímaj. Ale teď vidí, co jsem to tady našel. A teď ještě pod tou sentrinou tam proběhnou. Hej, ten creep? Vidíš ten creep? No, vidím, no. Ten, no nevím, hey, co to je za ninja, tohleto. Tohle? To je ten mega tam hlavně ninja. Vyskočil ze země, ty. Jo, jako jo, jo. Nechápu, kde se tam objevil, to je solidní glitch, tohleto. On lítá ještě, no a teď do něčeho hituje. Hej, já fakt nevím, co dělá, ale dobře, pojďme se tady věnovat Roshanovi. Pojďme se tady věnovat Roshanovi. Já chtěl sledovat toho creepa, umírá v pitu teda Tidehunter. Má, když si má tu díku, teď mu to procne, ale je mu to předplatný. 10 vteřin na revič, takže kdyby ho chtěl použít, tak nemůže. A to znamená asi Roche pro Secrety, je nějaká šance, že se o tohle likvidě budou prát moc ne, není. Ne, kam zmizel náš týpek, tyjo. Nevím, já ho hledám. To je na midu? Ne, to není on, že ne. Ne, protože ho střelil přes svou mapu. Ne, co se s tím stalo? Škoda. Měla být tajná zbraň týmu Liquid, tenhle ten jeden ninja creep, nicméně teda Secreti si odnáší Roshana bez větší práce, ještě teda jako bonus tam měli tu nakládanou rybu. Jo. Liquid, teďka to ORéčko portí, ale nedoportí, takže může opět. A ještě vyspa! No? Jo, to je to, čeho jsem se bál, no, z začátku, když jsme koukali na ty dva picky. Liquidi jsou prostě příliš těžkopádní na to, aby se byli schopní prát s takhle rychlým line-upem Secretů, který může roamovat, portit a sunstrikeovat přes celou mapu. Navíc ten Doom je ideální vypínačka. A oni podívej, oni dokonce mají Envio na midlu, který pushoval tu stranu. Teď se ještě chtějí prát. Secreti se rozhodli, že Orax si nechají se starat jenom toho Furiona, zatímco zbytek týmu se bude prát. Takže Furion nahoře dodělá ty Raxy, mezi tím, co Envy téměř zbořil věž na midlu. Ještě akce pokračuje dál, tedy se tam pere, takže zabije toho Disruptora, který dropne zpátky gem, kterýho si všimnul teda Tidehunter, teďka portí pryč ten Doom. Není jak mu zastavit ten port, musel by tam jedině doběhnout ten s tím posem, to ani nevím, jestli zruší port.
No, pořád je to velká ztráta. Hej, kurýr! Pro Liquidy. To ne! Ježiši, to se ze mě děláš fakt srandu. A to byl ten samej kurýr. Úplně, já nevím, co v něm mají, ale... To byl ten samej kurýr, na kterého teďka 3 minuty čekali. A budu na ně čekat další 3 minuty. To je prostě 6 minut, co mají 2500 v kurýrově a nejsou schopní to použít na ně. Opravdu... Myslím si, že takovýhle trest si ani tým Liquid nezaslouží. Ježiši, chudáci, to mě jich teď tak líto. Jestli doteď si myslel, že jejich situace je skutečně dire, tak v tuhle tu chvíli už je to asi ještě o něco horší. Nebudu, chtěl jsem použít trošičku peprnější výraz, ale nakonec jsem si to rozmyslel. Pojďme to nakonec kupuje Riku, mimochodem. Udělal ten mekanim. Mekanim? Neudělal mekanim, Buckler si odložil, tyjo. Překážel mu. Pojďme se podívat na grafy teda. 22 tisíc plus ve prospěch týmu Secret, co se goldu týče, a 12 tisíc a vráceníčko na midu. Ty tam přeskočil Envy, oni se pokusí dorazit to ODčko, který se musel zachránit Black King Barem, Leon se ještě obrací pro tu žábu Remič, Liquidi to chtějí obrátit, už je tam vyspa, ultina od toho ODčka, začal to docela sympaticky, zbavili se Dooma. Problém je, že ztratili Leona a zatím teda pravdě ty core hrdinové na straně Secretů jsou plný síly a chtějí se prát. Bone má málo, ten měl na mále teďka, když po něm šel ten tedy dobrý toss, ho dorazí. Takže nakonec jednou z těch core hrdinů zabili Liquidi. Ale bylo to zbytečně těsný na to, jak pěkně to iniciovali. Mimochodem, tohle je po dlouhý době. Tu vidím tým, že by fakt koupil 5 dík a ano, tým Secret má na každém hrdinovi Blink Dagger. Nemá. Envy nemá. Envy ho... Tyjo, já jsem měl pocit, že se na něj před chvílí měl nakliknuto a měl ho. Ne, tak dobře no. Tyjo, tak Envy ho nemá. Mohl to být klan lítajících dík, ale nakonec se z toho být... klan lítajících jsem... dík a Envy. Jsem to proklikal, měl jsem pocit, že jsem ho tam viděl. Tyjo. Ne, není tam no, tak prostě nemají no. No tak jako víš co, ostatní to koupili ve výprodeji a prostě na Envy ho nezbylo, no, jsou občas tam. Jestli na začátku ty si říkal, že ten lineup, co mají Secreti, tak je annoying, tak teďka s těma 4 díkama to je super annoying. Je to taková asi na zadku, no, nebudem si nic nalahávat. Hlavně víš co, ty, když jsi v té situaci, že i za Disruptora si uděláš díku, jo, tak to je extra, extra annoying, protože ty musíš pořád myslet na to vrácení, který je na 2000 yardů, nebo na 2000 jednotek. A aby to bylo ještě zajímavější, tak když už si myslíš, že jsi v pohodě, jak on zase 12 jednotek kopne dopředu a když tam má vizi, tak ti prostě vrátí. Tyjo, já si myslím, že asi na vzadku je v tomhle případě moc slabý výraz, tohle je skoro jak... Znáš tu situaci, kdy jdeš takhle na procházku a náhodou si zarazíš rozcestník do zadku, no tak k tomu bych to možná přirovnal. Tak uvidíme, jak moc se Liquidum ten rozcestník v zadku líbí. Protože teď budou moc předvíst, jestli si ho trošičku vyndaj z toho zadku, nebo jestli se ho zarazí ještě hloubejš. Mimochodem už jsem přišel na tu záhadu, proč ten kurýr Liquidu furt umírá, protože ono je to malý ODčko a já si myslím, že Secreti si neuvědomili, že to není hrdina, takže ho tam neustále fokusou. Oh my god, no jo, ještě zlatej, tyjo. To je zajímavý, tyjo. Šperky je nezajímají, tyjo, ale zlatý ODčko, tak potom se vždycky ženou. Liquidi odmítaj denajnou tu věž na midlu, která má 81 HP. A to není moc. To celé mě překvapuje, že ty týmy tohleto nedenajou, protože denaj je v tuhletu chvíli, znamená asi 800 pro Team Secret a když to přímo dají, tak myslím si, že z toho mají 2 až 2400. Jo. Takže ten rozdíl je fakt jako ohromnej. Prostě 80 HPček to jsou dva, možná jeden hit od toho Klinkse. A tam víš jako stejně, když jí dáš glyf a když na to budeš ti jako pobejtit, tak co, ona dá 3 hity maximálně. To je to zvláštní, no. Tak jako dobře, na to bejtění to asi trošičku smysl dává, jakože řekneš, hele, tyjo, pojď si pro věžku, já ti obskočím revidžem mezi tím, dobře, ale problém i tak. Problém je, že v této fázi už to dorazí furt jenom těma stromkama, víš, já bych ani jako tam neposílal hrdiny. Na tohle to je zbytečný.
Tam bych poslal kurýra rovnou. Ore dokoupilo Hex, to znamená Sight of Vice, nebo chceteli ovcovačku, nebo jak tomu ještě se dá jinak říct, každý tomu říká jinak. Ginzo myslíš? Ginzo. Ginzo. To je další z takových názvů, my jsme tomu celý život říkali Ginzo. Namidu Tiny. A ty je tučnej, ale kamaráde. On, jasně, že je tučnej, on dodělal ten Kiras a teďka a tam je Doom na toho Tidehuntera, ten utíká spolu s tím Leonem, Leon má spočteno, protože tam přiletěl i ten Furion. Tam je takových Blacking Barů po play, že nebyla ani šance pro chudáka Leona, aby použil nějaký z těch superů. A Vyspa žere karbanátek! Kombíčko na Vyspu. A ten my si my trošku jsme zapomněli, že Vyspa je vegetarián. Na publiku. No a žijou jenom dva hrdinové na straně Liquidů, zatímco jim padají Raxy na midlu, Tiny se snaží to teda statečně bránit, ale podívej se, co s ním udělají ty hrdinové. On teďka vyběhne teda aspoň z té vůly, ale dole, Fata mezi tím bojuje. To velký výsledek. Zbaví no, Fata se aspoň. Víš, co je nejhorší, že oni nemůžou nikoho ani zabít, to beru zpátky, teďka zabili dokonce někoho. Ne, ten hit, Fato! Ne, proč se neotočil. Ale tak to už je asi ta frustrace. Vrací se teda Tiny, on blinkne, nebo to se někoho nestihne to. To se aspoň na invoukera, tam je prst, žádný sypání, žádný vardy, žádný game. Ty hadáci, kdyby se ještě Adná otočili, tak mohli dorazit ten Ranger Trax. Ať tak nebo tak. Tohle je víceméně konečná, si troufnu říct, pro Liquidy. Bohužel, ne že bych jim nefandil, ale hraješ proti line-upu, který je dělaný na split push, který má samý díky, který má Furiona s Aghanimem a Invokera a máš poslední stranu Raxů, kde tvoje Ranged Raxy jsou na last hit a melee Raxy jsou poslední věc, co tě dělí od mega creepů, no, takže chceš snad jako naznačit, že Liquidi jsou v nevýhodné situaci? Nezávidění hodná situace. Ne, to, já bych to je nazval slovo, které já nikdy neřeknu, že já ho po tobě nebudu zopakovat. Já bych to nazval nezávidění hodná situace. Jako viděli jsme i na takových turnajích monstrózní comebacky. Aliance není to tak dlouho, co předvedla dokonce comeback z Mega Creepu, ale já myslím, že comeback tohohle stylu jsem naposledy viděl nějakým DSM. Ale nevím, no. A na midu připází pan Karbanátek, bude něco? Ne, loudí z další jenom Blacking Bar. A Papi úplně týrá toho Tidehuntera, podívej se na to, on v každý akci se mu to povede, přiskočit, dát Tideovi Dooma a dočasovat ho a zabít ho. Bam, a Liquidi přijdou o svoji největší ultinu, na kterou spolíhá v tom mass fightu. Hlavně ani to je jako těžký, jo, mimochodem teďka samozřejmě dole stromky ukrysly ten Ranger Trax, který tam přežil a Furion už tam přiblinknul, protože Furiona nezajímá, že na midlu se perou 4 hrdinové a zabíjejí se tam, že tam umírá Tiny a jeho tým potenciálně vyhrává tu hru, protože Furion pracuje na těch Raxech a to je jediný, co ho zajímá. A teď ještě teda ODčko zabije toho Disruptora, ale ODčko je tak daleko od báze a v tak absolutně zbytečný pozici, že kdyby tam teďka zabil oba ty hrdiny, i toho Vokera, i toho Furiona, tak to nic nemění na tom výsledku. A Fata si to myslí. Ale jo, Fata bojuje s Mizerim, on má účko připravený. Statečně, on si potřebuje vybít ten stack na nich. Schoval Vokera, běží mu tam Leon, Leon umře dřív, než doběhne k tomu Vokerovi. Oh. Bohužel, a teďka mega creepy mlátěj s tom cold snapu do... jo, ono to trefilo, cože tohle blbostní tornádo ho trefilo, vážně? V si tam bere triple kill, teď si možná vezme quadruple kill na tom Tidehunterovi. To se, bohužel, on má za sebou mega creepy. Co si to může dovolit? No a hra číslo 3 končí teda vítězstvím týmu Secret. Opět se role obrátily, Secreti si vzali to ten iniciativnější lineup a dotáhli to k vítězství. Zatímco Liquidi. Já si myslím, že oni za prvý evidentně chtěli, nechci říct abusovat, ale jakoby chtěli exploitnout ten fakt, že si můžou stahovat creepy na midlu.
a mysleli si, že budou mít rychlejší ten start a líp využijou tý kombinace hrdinů, ale bohužel Secreti byli moc slizký a kluzký, po té mapě se pohybovali opravdu zgrácí a tyjo, toho prostoru, co tam vytvořil ten Doom s tím Furionem ze začátku, bylo hrozně moc a ve chvíli, kdy už Klinks i Vokr měli ty svoje itemy, tak okamžitě nastoupili a decimovali to, co tam jakoby zůstalo stát. Zase v tom late gameu musím prostě pochválit Papiho za to, co on dělal, protože Liquidi vypadali bezbraný, ale to byla obrovská práce těch supportů, protože oni se opravdu starali o to, aby žádný z těch nepříjemných velkých spelů tam nepřišel. Ať už to byl Pileye tím, že vracel tu vyspu po toho Tinnyho, jak bylo potřeba, a nebo tam byl teda Papi, který vypínal konstantně toho Tidehuntera, který tam vypadal, že prostě fakt nemůže nic, tak já bych za to klidně Papimu dal MVP, protože si myslím, že jako výrazně přispěl v tom early a mid gameu k tomu, aby ty core hrdinové měli ten prostor. Okay. Já bych dal MVP Mizerimu. Ale teď ještě jenom malinký, nebo malinký, ve skutečnosti ohromný oznámení. Když nám subnul mezi tím, co jsme streamovali, jak si to naschvál natajmoval, tak aby si myslel, že ho přehlídneme. Kdo nám subnul? Bilaj. Kecáš. Fakt, neuvěřitelný, normálně. To je neuvěřitelný, tyjo. Král dementů. Normálně. I přesto, že se tady po něm vozíme pravidelně. A de facto z něj děláme našeho krále, tak šáhnul do vlastní peněženky a subnul nám.